Tak co beru? Beru mozího. Hej, Downy, víte o tom, že to celou dobu nahrávám. A budu to stříhat, vole, den a půl. Čím víc tačanka gameplay, kámo, tím víc, kámo, bude mít tačanka chlupy na břichu, kámo. No tak ty jsi fakt speciál, ale. Máš nějaké pro nás? Jo, jednoho jsem sebral, jednoho mám. Co je? Tady, no co chceš? Tak jo. Co? Mě by zajímalo, jak mě mohl trefit, když jsem byl za tou židlí, vole. Tyva, já nevím, kdo by tady měl dronovat. Tady. Tam nikdo není, vole, tak už to střílet. Úplně dobrý. Úplně, hej zmrde, vrať mi toho mňuta. Můj mrazivý kámo favorit. No, tak to bude dobrý. Tady, vemte si mňaminy. Pojď sem, vole, vem si to. Ano, pána, prosím. Kámo, vem si to. Dej mi tu tvoji čokoládku, kámo. Jo, vemte si, letíte na to jak mouchy na bobek. Dal by si okej. Kamo, bluda, nahlásíme bluda za nevhodné chování. Jeden, vole. Má smůlu. Máš smůlu, placeoval jsem to od začátku, od začátku, kdy jsem to placenul, ty špiček. Nemám rád tuhle mapu, kámo, nemám rád tuhle mapu. Je to na mě moc veliké. Kámo, ale já mám taky velký, já říkám si včera, že to pro tebe teší. Cože? Co? Počkej, tak to mě zajímá, jak mě jako... Já tu hru nehraju. Já tu hru nehraju. Proč to musí hrát, vole, jak Spiderman? Dobře, dám ti tady mňaminy, vem si ten snack, kámo. Tak, vemte si to, vem si to, vem si to! Už to funguje, už je to v klidu. Kdo zaslima? Kdo to zaslima? To čepicuješ, kámo. Ty jsi, vole, kloboučník. V jakým? Snažím se. Snažím drona, ale nevím. Tyve, jestli mě tady někdo pušne, tak no má fakt kop. To bylo docela mrazivý, brácho. Já to tady podlezu. Neví o mě. Nehodil. Jo. Proč mi tady nepodlézt, vole? No to dal. Kde byla?